Čau, zdravím tě u nového videa. A abych trošku řekl, o co v tomhle videu teda půjde. V tomhle videu si vytáhneme ven turbo a budeme se zabývat čištěním, demontáží a zpětnou montáží turba zpátky do auta. Jedná se o Golf 4 1.9 TDI, 81 kW základ, bývalý základ. A tady v tom autě konkrétně je problém ten, že při akceleraci auto škubne, cukne a už za plynem znovu nejde. Já bych trošku teda představil, o co jde, co nás teda v budoucnosti čeká. Tak je to teda Golf 4, je to 1.9 TDIčko, v základu to mělo 81 kW, ale to už víte z předešlého videa, které vyšlo před x lety, nějaký budík tlak turba z AliExpress, který už tam vůbec není, že tam úplně dávno něco jiného. Ale o tom třeba zase někdy jindy. Co nás třeba na tomhletom autě zrovna čeká, protože ty auta mám dvě a na každém budeme dělat něco a bude toho poměrně dost. Na tomhle autě si konkrétně vyčistíme turbo, budeme dělat nejspíš nové sání, které budeme vařit, nevím ještě, nejsem úplně rozhodnutý. Budeme si repasovat čerpadlo, budeme tam dávat hlavu jinou, budeme dělat spojku, budeme dělat toho víc než dost. Máme tady nějaké díly, které mi možná napoví. Máme tady olej, máme tady filtry, máme tady pičoviny, tady máme těsnění na turbo, máme tady nějaké klaxony, to je na ovečku. Tady máme těsnění ventilového víka, tady máme, co tu máme? Čidlo vody. Tady máme těsnění sadu na podtlakový vyvíječ, je tady. Máme tam nějaké filtry, jak jsem říkal, jo, máme tady přírubu na vodu. A tady budeme dávat toto čidlo, samozřejmě, protože nám to lehčí je, to můžeme ukázat zrovna. Nejde to asi vidět, teď už by to mohlo i vidět, kde to máme. Tam je to krásně růžovoučké, takže to budeme měnit, čistit a tak dále. Čekají nás rozvody, čekají nás zdvihátka ventilů, zkontrolujeme si vačku, jak vypadá, v jakém je stavu, co nám tam ještě chybí. No je toho spoustu. Budeme tam měnit, už vím, budeme tam měnit stropnici, která je samozřejmě prověšená. Jak všude, tady nám to krásně vole plajda, tady, jo, úžasné, paráda. Další věc, budeme řešit tady tyhle ty pičoviny, které nám tady prostě odstávají od dveří, od stropnice, to sundáme spolu ze stropnici, asi potom nejspíš ještě nevím. Budeme dělat zámky, budeme dělat stahovačku nějakou zadní tady, budeme řešit asi nejspíš spodu na výfuku a v neposlední řadě tam na sedadle máme nějaké, co to tam máme? Jo, nějaké z Allegra, ty vole, podsvícení pedálů, které si budeme zapojovat taktéž. Takže máme toho víc než dost, práce na hlavu, času moc není. Takže to nebudu obkecávat a jdem přímo na to. Jako další věc, co bude potřeba vytáhnout, tak je ten kryt plechový, který je na těch svodech přímo, je to 12, aby to mělo. Odsvakneme si hadici tady, vytáhneme ji bokem a půjdeme demontovat sací parohy. Toto. Tak, to jdeme. Tak přátelé, nám teda teď chybí už jenom v tuto chvíli poslední šroub. A paroží můžeme. A já jsem přišel na to, že tehdy, jak jsem dělal asi turbo, tak jsem tady nepřitáhl jeden šroub. To je dobré. To jsem z toho velmi nadšený. Teda se svítí. Je jich tam dost. Ty pičo. Tak. V tuto chvíli vytáhneme poslední šroub a parohy dáme ven. Mrkneme, jak je na tom těsnění, protože vypadá, že tam je nějaký olej, kurva. Nevím, uvidíme.
Tak. Tak, poslední šrouby venku. My vytáhneme parohy. Mrkneme, jak to vypadá. Jde vidět, tak trubka mazací, kterou jsem povoloval, se povolila i s Holandrem, který je tady, který je přímo z turba. Takže plán je takový, že buď to tak přitáhnu zpět, což jako nechci, protože by se ta hadice, hadice, mohla by se tam ukroutit vevnitř. Protože to přímo dosedá na ten Holandr, je tam kůžel. Takže plán je takový, že to odmontuju, táhnu to od sebe, zkontrolujeme, jestli se tam něco nestalo, jestli trubka je v pořádku, když ne, tak ji prostě vyměníme. To jdeme dál. Takže povolili jsme si 4 horní matky. Jsou to tyhle. No, 1, 2, 3, 4. A to samé musíme udělat i ze spodu, jo, které jsou přímo pod svodama. Tak, k tomu opět použijeme zpětné zrcátko. Potom si odpojíme přírubu na výfuku, kdy už jednu matku vlastně máme vyšroubovanou. Zbylé 2. No. A mohlo by to jít ven. Už si nespomínám, co by tam jiného mohlo držet. Ten spodní držák, ale ten tam nemám, takže tam není asi žádný problém. Jdeme na to. My ještě jako poslední věc, než vyndáme turbo ven, budeme muset vlézt pod auto a odšroubovat přepadovou hadici od mazání turba. A to bude úplně poslední věc a potom jdeme tahat turbo ven. Takže... No, abychom si to nějak zhrnuli, tak je to tady kurva dobře zeblité, jako no, co si budeme. Co si budeme, borci? No, takže my jdeme teď tuto chvíli, ještě než vytáhneme turbo, tak si musíme povolit tady ty 2 šrouby, které nám kryjou vlastně od výfuku, jakoby ten štít, který nám kryje vlastně manžetu na pravé poloose. Takže my s tím jdeme do prdele. A to není on zase, klasicky, výborně. Jsem šel po jiném. Takže tyhle ty 2 šrouby ven. Spolu. Tak, štít dáme do prdele, ten to nepotřebujeme a tady ze spod vidíme 2 šrouby, totok. Od toho zpěťáku, od toho turba musíme ještě vyšroubovat ven, než půjde samotné turbo pryč. Takže já si to jdu povolit, ukážu před, ukážu po. Takže máme to povolené, samozřejmě se mi ta hvězdička strhla, takže jsem si vzal 10, šroub jeden druhý. Tady je těsnění, vždycky by se to mělo měnit, ale já to taky mrdám. Tak, v tuto chvíli jdeme nahoru a turbo jde ven. Tak pojďte zpět. Turbo je venku a když se pustíme do toho rozebírání, tak si zkontrolujeme axiální vůli na hřídeli. Dělá se to tak, že si chytnou kleště, chytnete si tady toho pičinca, nevidím tam, a jdeme tam a zpátky a vůle tam vůbec žádná není. Má by tam být vůle nahoru dolů, což je v pořádku, protože to je takzvaně ta olejová vůle, kterou vymezí olej. Jo, axiální vůle není. Dobrý, za mě v pohodě. Jdeme dál. V tuto chvíli si půjdeme rozmontovat turbo. Zjistíme, jestli nám funguje správně potlaková baňka. Vypadá, že to je nějaké křivé, no, že to vůbec nechodilo. To nechodí, to za tuhle cip. Dobré. Takže si odšroubujeme tady ty malé šroubečky. Můžete to dobře vidět, jsou to tady ty malé zvrdy.
Tyhle povolíme si je po celém obvodu, všude, ze spod, všude. A sundáme si ten wastegate. Uvidíme, co bude dál. Tak. Máme to povolené, v tuto chvíli bude potřeba oddělat. Máme tady pojistný kroužek, který je dobré nestratit. No, takhle. Nestratit. Pokračujeme. Tak a my si teď jednoduše můžeme zkusit ten wastegate, jestli nám funguje tak, jak správně by měl pod tlakem. Výborně. To jsem chtěl mít. Uvidíme, jestli se nám to chytne nebo ne. Nevím teda, jestli to pro vás bylo dobře vidět, tak já to udělám znova, před váma. Jo. Když pumpujete pod tlak, tak ten wastegate by se měl zatahovat. Ta membrána by to měla normálně udržet. Jo, a tady vypadá, že je všechno v pořádku, že to funguje. Jo, takže povolíme. Funguje. Takže v tomhle problém není. No. Už vidíme tady, jo, jedno to tady vlastně drží na té regulaci, to si ukážeme zevnitř, že to vůbec nechodí skoro. Tam, hotovo. Jo, takže já si jdu povolit zbylé ty malé šroubečky a půjdeme dál. Tak, šroubečky jsou povolené. Vypadá to, že turbo samo od sebe nepůjde. Čím to asi bude, že když tam jsou takové teploty, takže je potřeba to trošku jebnout. Já na ně trošku klepnu a uvidíme, jestli to povolí nebo ne. Trošku péči jsem tomu dal teď, no. Vypadá, že turbo se ani nehne. No, radost. Výborně. Tak, podařilo se. Musíte to dobře vidět. Tak. A je to. Máme to rozdělané. Přesně to, co jsem si myslel. Úplně zamrdané, jak jetel. Jo. A tady je ten ovládací prvek na tu regulaci. Takhle by to mělo chodit v celém rozsahu. Což mi chodilo jenom asi takhle. Jo, ukážeme si dál. Jo, tohle si potom celé očistíme, dáme to teď bokem a budeme se věnovat té výfukové části. Jo. Tady je teda něco, ty pičos. Tak, teď by to mělo být líp vidět. Já si to asi posunu celé. Jo, teď bude potřeba vytáhnout tady ten věnec. Ten se vytahuje celé a zároveň u toho vám vypadnou tady tyhle ty válečky, ve kterých ten věnec takhle vlastně jezdí. Tak, nám vypadly tady máme takovéhle kolíčky, které by taky měly ven a nejdou zrovna. Jo, a tady už máme ty naklápěcí lopatky, které, no ty píčo, tak ty jsou, vole, ty jsou jedle jako, ty se vůbec nehybou. Jsem se zvědavý, jestli tady ty šroubičky, tady ty malé budou povolit. Ty vole, hoši, tak to už jsem, tak to už jsem chvilku neviděl.
Asi tak 8 měsíců zpátky. No. To bude výživné, jestli to nepůjde povolit. Tak. Pokud to strhnu, vole, tak přeju dobrý skurvenej, teda jako no. Tak mi držte palce, to se mi to podaří, vole, povolit. Nějak rozumím. Protože bych to velmi nerad strhal. Super, to máme jeden. Tak, druhý taky vypadá, že je v pohodě. Tak. Ani třetí neprotestuje. Výborně, čekal jsem to dost horší. Jde to vidět? Jde to vidět. Tak, v tuto chvíli vytáhneme ty 3 šroubečky. A vypadne na nás geometrie, neboli jak klápění. No, takže regulace zamrdaná jako jetel, takže toto je ten důvod, proč vám auto nejde do otáček. Škube vám to jako kokot a je potřeba to prostě vyčistit. No. Někteří to řeší tím, že to dají do servisu, oni jim řeknou, jo, to turbo je úplně v píči, to musíte celé vyměnit, není to pravda. Stačí to vytáhnout, tohleto celé vyčistit a na chvilku máte klid asi. Vypadá to, že ty lopatky nejsou nějak zohlé, takže je to v pohodě na mě. Vím, že někteří to řeší i tím, že tam dávají nějaké podložky pod to. Já teda nevím, já jsem to nikdy nedělal, nikdy jsem to neviděl ani pořádně, jenom jsem o tom četl. Takže geometrii si dáme bokem. No a vypadá to vevnitř nějak asi takhle. Jo, do svodu vám jdou spaliny, že jo, tady vám to vlastně leze na ty lopatky, jo, a když se vám to přivře, jde vám to do výfuku, když se vám to pootevře, jde vám to na ty lopatky, které už potom pouští ty spaliny k té turbíně a to vám to roztáčí a dělá vám to vlastně tlak. Ano, a tohle jsem zapomněl taky, to je ta podložka ještě, která tam je. Takhle. No, tak teď už je to komplet. Tak to bychom měli k rozdělanému turbu. Vezmeme si ultrazvuk. Ten největší sajrajt se pokusíme benzínem tak nějak z toho dostat. Jedneme to na půl hodinky do ultrazvuku na 60 stupňů. Dáme tam kapalinu, dáme tam vodu. Necháme to vyčistit, no a potom to zase zkompletujeme. Takže já se ozvu, nachystám si ultrazvuk, ukážu vám, jak se to dělá. A ozvu se. V tuto chvíli mám nachystaný ultrazvuk. Doporučuji, pokud máte takový nebo o tom uvažujete, že ho koupíte, kupte si kapalinu, která nerozežírá nebo nenaleptává hliník. Já teda kapalinu nějakou mám, ale nejsem si úplně jistý, jestli je to vhodné na hliníkové díly, komponenty nebo jak chcete. Jo. Takže já to mám nachystané, namrdáme tam prostě ty věci. Čas, 3 planitorovka, to je super. Tak, namrdáme tam ty věci. Tam potřeba dát i tady ty podložky, ale myslím si, že to vyčistíme i ručně. Tady ty malé zmrdy. No tak zaostříš se, nebo ne? Co se týká té turbínky výfukové, no tak to bych nechal asi tak, jak je. Do toho asi mrdat nebudem, jenom to vyčistíme tady tu plochu. Tohle nám chodí pěkně, takže dál do toho už prcat nebudeme. To necháme tak. A spolu s tím si myslím, že tam namočíme i ty svody, aby to bylo ponořené, tady ta část, aby se nám to pěkně odbordelizovalo. Tak, já zapnu ultrazvuk a pro vás to zase bude jenom střih. Takže nám uběhla asi půl hodina. Teď se jdem podívat, v jakém stavu ty díly jsou. No tak řekl bych, že to je o poznání lepší.
ještě není úplně ono, no. Ještě to bude chtít. Ještě to bude chtít, no. Turbo máme teda vyčištěné. Vypadá to takhle. Víc jsem to úplně nějak extra nedrhl, protože to podle mě stejně nemá ani smysl. Pěkně nám to chodí, pěkně se nám to hýbe. Olej jsem tam dal, máme tam záslepku. A teď si ukážeme, jakým způsobem ta geometrie. Viděli jste, jak to vypadalo předtím. Jak to vypadá teď. Jo, tak Jožka v tom ultrazvuku byla něco přes hodinu. Hodinu 20, něco takového. Jo, a takhle by to mělo znít. Já vám to ukážu. Položíme si to. Takhle by ta geometrie měla znít, když je to pěkně vyčištěné a když to bude pěkně chodit. Roztřepané jak hračka. Jo? Takže tak. To bychom měli. Věnec. Čistý, pěkný, základna, čistá, šroubečky, všechny podložky čisté, na toto se vysrat, jebat. Toto je dobré, toto je dobré. Přátelé, já vám děkuju a vidíme se u dalšího videa. Čus.